Rozhodně dostaneš varování. Ale no tak. Jo, tak teď mi zničí ty bomby. Takže... To není hezký, nevadí. Pojď Face, pojď! Dělej! Yes! Haha! Whoops! To má za to. Jeden. Pardon. Ono je to svým způsobem strašně vtipný. Tak pojď. Nebo nejdřív si vezmeme karty. Toho nechci. Nevadí. Teď tam bude freezing. Ne misdirection. To nevá. To nevadí. Víš ještě, co je ta druhá trapka. Freezing. Co to je za... Co to je? To jsem neviděla. Sorry, kámo, ale... Co to je? No jestli s tímhle prohraju, tak to budu hodně naštvaná.